myslím, že všichni viděli, jak na tomu zápasu přistoupili. Kdyby jsme hráli od začátku, jak jsme do tím nasazení jsme hráli druhý poločas, tak věřím, že ten zápas jsme s nějakou kontrolou vyhráli, když domácí hráli velmi dobře v první půlce, ale hráli dobře, protože jsme je nechali hrát. My jsme pak přitlačili, bylo vidět, že měli samozřejmě už problémy, vlastně stále už pak hodně síl a na to koncovku jsme neměli a upřímně jsme si to ani nezasloužili tady vyhrát. I přes tu prohru si myslím, cíle jsou furt stejný, bohužel bude muset dojít asi k nějakým změnám týmu, protože my ten titul chceme vyhrát, protože jsme tady prohráli prostě špatně. A kde přijde ta změna, to se uvidí. Můžu to být já, můžu to být hráči, ale hodně co musíme změnit, když nejsme schopni přijet na zápas, být koncentrovaní, připravení, hrát s tím nasazením, jsme hráli dvě počasí. Bude muset nastat změna. Děkuju. Tak. Jsem hrozně rád za tady to vítězství, samozřejmě za tu dva pořizovy, co tady v Ústí působím, tak jsme hráli s minulým asi 14krát a takže jsme tady první výhra, my jsme se potom vytáhli s Děčínem a po těch třech porážkách. Malinko sedli, řekli jsme si, že chceme udělat resta a dnešní zápasy a utkání v Kolíně chceme hrát co nejlíp a když to bude stejné vítězství, tak to bude super a věc, který jsme se nastartovat a ani my jsme možná ani nečekali, že se nastarteme takovým způsobem, jsme to hrozně šťastný. Díky. Tak když to vezmu od začátku, tak z naší strany vůbec nebylo špatný 3-4 minuty, když jsme chtěli hrát, to jsme si řekli před zápasem. Ale jak už to u nás bývá v tuhle sezonu, prostě po nějakých 4-5 minutách soupeř trefí pár střel, uděláme pár chyb v obraně, ztratíme dvakrát, třikrát míč, je to minus 8 pro nás třeba. A v ten moment my přestáváme hrát jak na obranné polovině, tak na útoční polovině a čekáme, co soupeř udělá. Na druhou stranu gratuluju si předvedli mýmu výkonu. Nechci říct, že nás zaskočili nás možná bojovností, kterou předváděli. Bohužel jsme nebyli skoro celý zápas soupeřem. Nemůžeme spolíhat na to, že to bude minus 20 a najednou začneme předvádět to, co chceme, agresivní obranu, to je přechod do protiútoku. To prostě se nedá hrát. Nějaký podcenění soupeře pravděpodobně tam z naší strany bylo. A v momentě, kdy jsme se cítili všichni trapně, jak na lavice, tak na hřišti, tak najednou nám to sepne a začneme předvádět to, co tu agresivitu na obraně i na útoční polovině. Ale bohužel, myslím, že hledáme strop. Vypadá to, že hledáme strop, kdy vůbec můžeme to utkání otočit. Doufám, že se to nebude opakovat, protože to, jak jsem se já osobně cítil na lavici nebo na hřišti v tom momentu, soupeř nás rozebíral, tak už se tak nikdy nechci cítit. Dobře, děkujem. Chci k tomu říct, byli jsme trošku na dně, hráli jsme fakt špatně, koncepty jsme zvládali a od pondělka a po Děčínu jsme začali makat úplně jinak, úplně s jinou disciplínou a věřím tomu, že jsme to nastartovali a kdy jindy porazit nebudu než letos, protože velký respekt jim, hodně týmů už je porazilo a poráží a jsem strašně šťastný, že po tak dlouholetý kariéře, co já hraju tady, tak jsem je konečně porazil. Takže velký dík celému týmu a Honzovi a všem. Díky.